Železniční přejezd je místo vyznačené výstražnými kříži. Je místem, které je nebezpečnější než většina situací v silničním provozu. Setkávají se zde dva druhy dopravy, kolejová a silniční. Všichni účastníci silničního provozu zde musí být velmi obezřetní a chovat se a dodržovat pravidla provozu zvlášť odpovědně. Při přibližování se vlaku k přejezdu zařízení vydává zvuk zvonění nebo houká. Vlak, když se blíží k přejezdu, vždy houká na dostatečnou vzdálenost. Přejezd je pro cyklistu nebezpečné místo. Rozjetý vlak tě smete z kolejí bez jakékoliv šance na přežití. Na kolejích hrozí riziko podklouznutí kola. Při přejíždění přejezdu musíš zvážit, zda není snazší z kola sesednout a kolo převést přes koleje a pak pokračovat v jízdě. Na přejezd vjížděj jen s velkou obezřetností. I když svítí přerušované bílé světlo, je nezbytné se přesvědčit, že trať je volná a nejede vlak, který je většinou dřív slyšet, než vidět. Na železniční přejezd opatřený závorami můžeš vjet, až když nesvítí výstražné přerušované červené světlo a závory jsou již zvednuté. Zvláštní případ může nastat tehdy, pokud má přejezdové zařízení poruchu. V tomto případě nesvítí ani přerušované bílé světlo signálu přejezdového zabezpečovacího zařízení. Na přejezdu pak může dávat signalizaci zaměstnanec dráhy a to. Za denního světla kroužením praporkem žluté nebo červené barvy. Za snížené viditelnosti kroužením svítilnou červené barvy. Pokud bliká střídavě přerušované světlo, nikdy nevýjížděj na přejezd.